Ve dnech 7. a 8. června se v České republice volili poslanci do Evropského parlamentu. Původně velmi opomíjená příležitost ovlivnit složení našich zástupců v Bruselu v roce 2024 zaznamenala rekordní účast. K urnám dorazilo 36% voličů. Eurovolby letos vyhrálo ANO se ziskem 26,14%, druhá skončila koalice Spolu s 22% a třetí koalice stran Motoristé a Přísaha s 10%. Za nimi se umístila koalice Stačilo, Starostové a Osobnosti pro Evropu, Piráti a spojení SPD a Trikolora. Díky těmto výsledkům pošle ANO a koalice Spolu do Europarlamentu 7 poslanců. Po dvou zástupcích budou mít koalice Přísaha a Motoristé, Stačilo a Starostové s Osobnostmi pro Evropu a po jednom Piráti a SPD s Trikolorou. Těsně pod čarou, a tedy bez zástupců, zůstali v letošních volbách do Evropského parlamentu Svobodní, Zelení, Sociální demokracie a Strana pro Jindřicha Reichla. Co se týče výsledků ve Svitavách, můžeme konstatovat téměř úplnou shodu s republikovými. ANO zde získalo 30% hlasů, koalice Spolu 17% a Motoristy s Přísahou předběhla koalice Stačilo s 12%. Dostálovou zakroužkovalo 171 tisíc voličů, Turka 152 tisíc a Vondru 118 tisíc. Předsedkyně komunistů Kateřina Konečná, která vedla kandidátku koalice Stačilo, dostala přesně 115 386 preferenčních hlasů.